Jo, už vysíláme vlastně, jo, paráda. Ne, to jsem si teďka udělala legraci. Vítám vás, vážení diváci, skutečného života, opět v našem dalším vysílání. Chtěla jsem tak trošku navodit atmosféru, jakože nestíhám. A ono to tak jako v reálu někdy bývá opravdu. A teď jsem si z toho udělala legraci. Takhle to úplně nevypadá, takhle v klidu většinou, když nestíhám, tak u toho třeba i trošku křičím, jo, jsem taková protivná, nervózní, prostě všechno mě zdržuje a dělám si to těžší tím svým postojem, vím to sama moc dobře, že tím, jak reaguju na to, že vlastně nestíhám, tak vlastně pak nestíhám ještě víc. A je v tom někdy takový trošku chaos a je mi to i nepříjemný, tak to musím přiznat. Zkrátka a jasně, rozhodla jsem se, že bych si s tím mohla trošku líp poradit a pozvala jsem si mého dnešního hosta, Míšu Matějčkovou. Míšo, ahoj, já tě vítám ve vysílání, v živém vysílání. Ahoj Káťo, děkuju a vítám všechny, kdo se na nás dívají nebo budou dívat ze záznamu. A děkuju za ten úvod, protože já mám v hlavě úplně přesně jako podobnej jakoby upoutávku na to, o čem se budeme bavit, protože přesně to mám taky takhle, že vlastně ve chvíli, kdy, já tomu říkám rozlítanost, jo? To je takový to, že jako něco dělám, cestou, kde jdu pro to něco konkrétního, si třeba, nevím, pro hrneček, tak cestou zapomenu, že jdu pro hrneček, ale všimnu si něčeho jiného, začnu dělat to něco jiného a takhle to třeba celý den, jo. A to je opravdu pak někdy náročný, takže to znám velice dobře. A to jsem si právě myslela, že ty ne, protože ty tak na mě působíš takový, jakože, takový, jak to máš tam uklizeno za sebou krásně, jak má všechno svůj takový řád, takový jako prostě vonavoučko, čistoučko, víš, takový to úplně, že to máš všechno prostě ty diáře a že to, ty to, nemáš to tak, spletla jsem se. Jako já to tak mám, ale řekla bych, že to je nějaký jako bonus můj, ale ta podstata moje taková není. Ta moje podstata je prostě opravdu ten taková ta prskavka, jo? Co když máš energii, tak jako hodně vyletíš a prostě všechno musíš stihnout a urvat a potom máš vlastně velký propad, protože to přeženeš. Takže já vlastně celoživotně žiju v těchto těch sinusoidách a samozřejmě, že se zkušenost má, když s tím člověk trošku jakoby pracuje, tak se učí, že ty sinusoidy nejsou potom takový jako veliký, ty extrémy, že je to taková, ta vlnka je taková příjemnější. Ale jako mám to tak, takže já, když bych právě neměla ty diáře a neměla jsem všechny ty pomůcky, tak si myslím, že jsem úplně jako, nebo takhle. Já bych určitě fungovat mohla, ale asi bych v životě nic jako nezrealizovala a nevytvořila, protože prostě by to všechno skončilo v té hlavě, tam, kde to jako přijde, odejde, přijde, odejde. Tak to jsme se teda vlastně sešli dvě, takový vlastně, který dáváme pozornost takovým těm, jako kdyby, jako prkotinám v podstatě, že nám tak odvádí od toho hlavního a my se jako tak jako kocháme, tady si všimnu berušky, tady nějaká kytička zavoní třeba, tady si všimnu, že je nějaký flek, tak ho utřu toho, jo, prostě a teďka prostě, co jsem to vlastně šla dělat, že a zapomenu a pak třeba večer, je, já jsem to vlastně neudělala, aha, takže zítra a pak uvidíme, jestli zítra nebo někdy jindy, zkrátka někdy nám v tom životě fakt vzniká chaos. A musím říct, že já jsem se tak jako proplouvala tím životem v pohodě, jo, jakože neměla jsem s tím nikdy takový velký problém. Akorát teda pravda je, když jsem pracovala na Českém rozhlase Brno, jo, že jako prostě tak to je instituce státní, taková ta trošičku, řekla bych, zkostnatělá struktura, taková ta prostě tam všechno má ten svůj řád naprosto. A tam jsem teda lítala ode zdi ke zdi, to bylo pro mě strašně jako velká škola, jo. Navíc ještě spoustu formulářů na vyplňování, jo, takových těch tabulek, jo. Všude prostě začátek, konec musel být přesně, jo, to je pro mě taky peklo, jakmile má být něco přesně, to je úplně, jo, teď prostě stopáž třeba musela být úplně pintlicht, tak já jsem, tam jsem teda jako přiznám se, že jsem trpěla, jo, to jsem si tam jako rok jako vydržela a ta práce jako taková mě bavila, ale teda ten, jako ten dodržování toho času, těch termínů, to plánování, prostě to rozpracování, jo, a ještě k tomu prostě být i jako flexibilní a to mi dávalo teda zabrat strašně moc, jo. Takže jsem si říkala, jako, že bych potřebovala s tím trošku jako nějak se jako buď to sklidnit nebo najít něco a ty jsi mi vlastně poskytla takovou jako, takový jako nápad, jak to vlastně zvládnout, trošku jako víc se soustředit možná. Ale já jsem o tom fakt jako uvažovala celý den a i už včera mi tam nabíhalo to téma, jak jsem si říkala, jako jak to teda pojmeme. Navíc ty jsi to pojmenovala tak jako honosně a skvostně, že z mýho pohledu já pod tímhle názvem bych hledala úplně jiný informace a asi jako já bych to chápala úplně jinak, než to, o čem my jsme se spolu bavili před vysíláním. Protože ty si to nazvala chaos a řád, že jo, v životě nebo něco takového. A z mýho pohledu to teda možná jako bych ráda tomu jenom řekla, já to vnímám, když se řekne chaos a řád, tak já to vnímám tak, že ten chaos je vlastně jako to, co se ti děje venku, to co ty změny, které jako probíhají. A ten řád je z mýho pohledu, já to cítím jako takovou vnitřní instanci, která je jako napojená na nějaký to buď vědomí, nebo nějaký ten vesmírný řád. Čili jak když se řekne řád,
Tak já si opravdu představím ten takový to vnitřní ukotvení se a to vědomí, že prostě jsem součástí nějakého kolosu nebo něčeho, co vlastně funguje naprosto perfektně a dokonale a já jsem jenom součást toho. Jo. To beru jako řád, ale pak je ještě něco, co jsi řekla krásně, že tady mám uklizeno. Já mám uklizeno asi tak metr na metr kolem sebe a potom jinak v bytě vybuchla bomba. Takže, ale že pro mě je rozdíl mezi řádem a pořádkem. Řád si myslím, že v sobě jakoby mám silně zakotvený, ale zároveň je to, což si myslím, že můžeš mít taky podobně, zároveň já potřebuji ten řád si jakoby ne vytvářet, ale přistupovat k němu posledně, že mi někdo řekne, jak k němu mám přistupovat. Ale pořádek je vlastně pro mě stejná sinusoida jako to, co jsem říkala na začátku. To znamená, že já, když už udržuji pořádek, když se mi to podaří, ať už je to pořádek kolem sebe nebo nějaká sebedisciplína, tak se mi to daří nějakou dobu, ale jakmile mě něco vyhodí z toho mýho autistického prostě fungování, tak už jsem zase v čudu a zase musím dlouho hledat jako zpátky, než se dostanu do nějakého jako novýho pořádku, nový sebedisciplíny, do nějaký nový vlnky. Takže je to pro mě samozřejmě téma, proto mě to zajímá, proto si pomáhám, proto i se tomu věnuju, protože prostě vím, že to je pro mě důležitý, ale zároveň vlastně snažím se pořád skloubit to, že já ten řád potřebuju, dělá mi dobře, je to pro mě pocit bezpečí, miluju prostě mít na všechno právě diáře, všude všechny informace, které mi přijdou důležitý, tak mám tady založený v šanonech, že to jednou zpracuju, to je otázka, jestli to stihnu někdy zpracovat, jo. Takže jakoby mám ráda, když mám ty věci na místě tam, kde je prostě potom najdu, když je hledám. A opravdu se po x letech třeba stane, že je fakt hledám a když je tam mám, tak jsem šťastná, že je tam mám a pak je třeba zpracuju. Ale chci to nějakou sebedisciplínu, abych vůbec vlastně ty informace uchovávala. A mě toto baví, dělá mi to dobře. Zároveň si myslím, že vnitřně jsem spíš takový jako punkero rocker, prostě, který nejradši by jako fakt jenom a teď budem dělat tohle, a teď budem dělat tohle, a teď tohle, jo. A vlastně jako když mám kontinuálně udržovat dlouhodobě, což je třeba, že jo, když vytváříš nějaký programy, nebo ty produkty, které třeba dělám i co mám na webu, tak to všechno chce prostě, to je kontinuální práce dlouhodobá. A prostě pro mě, jak je to dlouhodobý, tak je to obrovská výzva to fakt jako dotáhnout do konce. Taky proto mi tak trvá vždycky, než nějaký projekt. Mám 10 projektů v hlavě, jdem 2 vteřin, prostě já přesně je vidím. A když si to okamžitě nezapíšu, tak pak prostě další 2 roky je zpracovávám a dostávám se do toho, abych je jako zrealizoval. To je taky krásný pohled. A máš pravdu, vlastně, že ono nás to jako tak jako přesahuje, že? O ten chaos totiž se zdá, jako kdyby jsme nedokázali vlastně jim vůbec nic jako ovládnout, že to je vlastně něco, co nám proniká mezi prstama, jo, co nás může jako uvést až jako kdyby do nesvobody možná. Ale z druhé strany já v tom chaosu v podstatě jako taky umím jako vidět nebo číst nebo jak to mám jako nazvat, jo, jako ten chaos pro mě není tak úplně jako zmatený, protože já jako jsem v něm v podstatě celý život, jako bych si to tak řekla, protože já jako téměř nikdy jsem nic nějak úplně neplánovala ani tak dlouhodobě, tak jak říkáš ty, to už vůbec, jo, takový ty, jak třeba bylo za komunismu prostě nějaký ty 5letky, tak to vůbec, jako jo, já v podstatě nevím nikde ani co budu dělat zítra, jo. Takže tohle je pro mě, a ten chaos mě jako kdyby částečně možná uklidňuje, jo. Je to takový zvláštní paradox právě. A ten řád, to mně přijde právě takový jako řád rytířů, takový to jako, že se musíš podřídit jako kdyby něčemu, jo. Takže ani jedno pro mě v podstatě není uchopitelný. Jako je to takový, že prostě mám v tom zmatek dost. A já si právě myslím, jako z mýho názvosloví, to, o čem povídáš, není pro mě řád, ale pořádek. Pořádek. Mm-hmm. Takhle to bude, takhle to je. Když to ten řád, já bych řekla, že pro mě třeba řád je nějaká vnitřní morálka, nějaký hodnoty. Jo, to je prostě řád, který samozřejmě jakoby určuje nějak tu moji cestu a jestli okolo mám nepořádek, když tou cestou jdu, anebo potřebuji, aby mi někdo, nebo takhle, jestli já si hledám cestu, jak v tom chaosu, za mě chaos je změna prostě, jo, takže na něm nevidím nic špatného, ale samozřejmě to je taky velký téma, když vlastně jakoby neumíme si vybírat ty věmy, kterým věnujeme pozornost, no tak samozřejmě se velice rychle tím chaosem necháš jakoby zmást a potom i ty prožíváš ten chaos v sobě, kde by normálně byl ten řád. Takhle to vnímám teda já. A pokud se mi daří udržovat, a vím, že prostě, aby se mi dařilo udržovat ten řád uvnitř, tak prostě potřebuji nějakou sebedisciplínu. A samozřejmě někdo, někomu to jde dobře, někdo prostě nepotřebuje žádný takovýhle jako pomůcky, který musím používat já, a někdo prostě opravdu jako, jak bych to řekla, když se třeba potřebuješ něco naučit,
potřebuje si dostat něco do hlavy, tak někdo prostě si to jednou přečte a má to v hlavě, jo. A někdo, já třeba, když jsem se učila texty nebo písničky, tak já jsem si prostě pouštěla, věděla jsem, že když si tu písničku pustím třikrát za sebou, jenom že si ji jako poslechnu, tak se mi dostane jakoby do toho podvědomí. Prostě někde se tam dostanu přes ty obrany, že jako se to nenaučím, tak se dostanu vlastně za to a ono se mi to tam zapíše. A pak vlastně už si, a měla jsem takový systém, kdy jsem prostě věděla, že třikrát si to poslechnu, třikrát si to s tím zaspívám a potom vlastně to nechám bejt a pak zase další den třikrát a dělala jsem to třeba třikrát denně, když jsem se to musela naučit rychle. A věděla jsem, že vlastně poslední den předtím už se to nesmím, poslouchat vůbec a musím to nechat jako sednout. Přestože mi tam naskakoval strach, co když prostě to zapomenu, to ne. Věděla jsem, že to musím nechat. A je to nějaký můj vyzkoušený vnitřní, jako moje nějaká sebedisciplína, kdy jsem věděla, že takhle vlastně jsem v souladu s tím řádem, že takhle vlastně jako dokážu. Myšleno opravdu řád, ne jako řád rytířů, ale řád jako vnitřní nějaký, prostě právě ta kotva. To napojení se na ten proud, jo, protože taky je další věc, jestli to, co ty říkáš, jestli je opravdu chaos, anebo je to napojení na ten proud toho života, který samozřejmě taky není jako plánovatelný a kontrolovatelný. Kdo ví? Takže určitě to není špatně, zároveň si myslím, že jakoby pro ženy celkově je přirozenější být víc, jakoby v tom flow, že jim to víc jde někde, jo, v tomhle teda pro mě je to výzva, protože já právě jsem ten kontrolor, takže já díky tomu, že jsem ten kontrolor, tak potřebuju mít ty pomůcky, abych vlastně jako hlídala tu kontinuitu té svojí práce. Ale zároveň je pravda, že já jsem třeba zjistila, ty jsi to tady teďka i říkala v některé té větě, že vlastně já jsem zjistila, že já když si na sebe jakoby tu pětiletku, desetiletku, jak jsi říkala, jo, já když bych si jako naplánovala, já si to, co samozřejmě takhle dělám, ale vždycky narazím na to, že jakmile si to jakoby naplánuju, tak pak už to se mi do toho strašně jako nechce a pak už to vlastně nikdy neudělám. Takže já se snažím si to jako neplánovat, ale psát si to tak stranou na takový papírky, to-do listy a tak, kde ale vím, že prostě většinou na to přijdu jednou za rok, když pak uklízím o Vánoce, že jo, co tam jako mám za nápady, tak buď něco použiju nebo ne. Ale jako netlačím na sebe, že to tak musím udělat, protože ve chvíli, kdy to udělám, tak se mi zapne všechny obrany mechanismy v těle a neudělám prostě nic, najednou jsem hrozně unavená, všechno je prostě špatně, nic mi nejde, jo. A mám tam právě jakoby ten propad, protože jsem na sebe hodně tlačila, tak mě to tlačí dolů do toho propadu. Takže s tímhle já vlastně potřebuju u sebe pracovat. A takových lidí určitě mraky, jo, který prostě potřebují takhle fungovat a mají tam tyhle ty sinusoidy. Takže já s tím prostě pracuju takhle, že se snažím na sebe netlačit, ale zároveň si ty nápady jako někde třeba zaznamenat, nebo ty úkoly na ten den, a nebo ten přehled, že jo, když víš, že máš, já nevím, na měsíc, máš mít nějakou, nebo stačí na týden mít nějakou, jako by potřebuješ splnit něco, tak já když si naplánuju, že v pondělí udělám tohle, v úterý udělám tohle a ve středu tohle, jako to třeba dělá můj partner, tak si můžu být jistá, že udělám všechno ostatní, jenom ne takhle, jak jsem si to naplánovala. Takže prostě já vím, že musím s tímhle pracovat, tak mám takový obezličky, jak to vlastně udělám, že nakonec opravdu ty tři věci splním a splním je prostě vlastně v pohodě a ve flow a v klidu, ale splním je. Ale nemůžu to dělat tak, že bych si to naplánovala a že to podle toho plánu udělám. To prostě u mě vůbec nefunguje. Mm-hmm. To jsou vlastně takové jako návody na život pro nás, jako kdyby funkční, že? A jako během života se nám trošku jako můžou měnit i, protože máme tu funkčnost v určitých jako jiných věcech, jo? Že mě třeba popohání různě jako, nebo motivujou věci v životě, postupně se to jako mění, není to furt stejný. Jo? A teda musím říct, že jako třeba teď zrovna jsou hnacím motorem fakt ty děti a to jsou zároveň i výborní učitelé toho, jak to teda máš v tom životě, jo? Protože já jsem zjistila, že vlastně já tím, že sama žiju ráda, jako kdyby v tom, jako kdyby možná chaosu, nebo jak to tak nazvat, jako v tom neplánování a nedisciplíně, jako že se tak jako proplouvám, tak ale na ty děti to vůbec nefunguje. To je pro ně prostě, to je úplně peklo, jo. Oni právě ten řád potřebují, nebo řád, jo, prostě potřebují nějakou, jako kdyby nějakou pravidelnost v něčem, jo, nějaký prostě zvyky, možná i rituály bych nazvala, jo. A já jim to prostě nejsem schopná dát. Protože sama to nemám, sama to jako kdyby nevyžaduju, nebo jo, jakože si tak pluju, ale ty děti z toho jsou tak jako zmatený ze mě, jo. Takže možná jako, že už kvůli ním jsem, jako by jsem si říkala, že bych měla jako kdyby, že už začne teďka to, jako kdyby to jedno chodit do školy, tak já budu muset vstávat ráno a třeba chystat svačiny, nebo já nevím, jo, jako já už jsem to sice zažila s těma staršíma dvěma a už si to nepamatuju, už je to prostě, to bylo v jiném životním období, to bylo úplně, to jsem byla jiná já, jo, to jsem ještě pracovala v televizi a měla jsem úplně jiný jako, jo, hodnoty životní, takže to už jako nemůžu z toho vůbec čerpat. A navíc manžel byl na mateřské, já jsem byla v práci, jo, takže a teďka vlastně to jdu dělat jako znova, jako s dvouma dalšíma menšíma dětma a teď vůbec nevím, jak já si mám ten, jako kdyby chaos toho života sklidnit a právě, jakože možná to je, jako kdyby
téma jako na víc, jakože hloubější možná i, jo? Že to není jenom o tom mít jako diář, jo? Nebo si to jako začít plánovat nebo dodržovat nějaký pravidla nebo něco, ale možná je to vlastně i celkově jako kdyby o té osobnosti, o tom, jako, o tom životním smyslu, že? Jako, nebo o tomhletom, jako, že to bude možná hlavně téma. Možná právě, ty jsi říkala, jakoby, že to je o těch obdobích, vlastně v každém tom období jako mám jiný potřeby. A třeba zrovna, když teda zůstaneme u klasického diáře, kdy já jsem fakt jsem si psala každý den, co se ten den stalo. Pravda je, že teď to nepíšu už 2 roky pořádně. A mrzí mě to na jednu stranu v tom, protože vím, že mockrát se mi potom stalo, že jsem něco hledala. Víš, jako když se ti vynořují takový ty starý třeba jakoby bolesti a chtějí, nebo vytěsněné věci a teď oni jako... Oni jako by chtěli být uviděný. A ty ve chvíli, kdy si řekneš, ty Varody, tenkrát já jsem, co jsem to tenkrát, co se mi to zdálo, nebo co jsem to říkala, tak jsem se mohla podívat do toho diáře a opravdu jsem zjistila, že to tam už bylo tenkrát, jenom jsem to neuměla rozklíčovat. Takže je to takový jako zajímavý navíc něco, když to máš zapsaný. Na druhou stranu určitě není dobrý právě, a myslím si, že to je tak, jak ty jsi říkala, že to je jakoby ty vývojový fáze, že vlastně máš období, kdy já třeba všechno, co jsem kdy jakoby dotáhla v životě, anebo jsem jako zvládla, tak jsem to vždycky zvládla na sílu, to znamená, tlačila jsem na sebe. A teď vlastně takovým ústředním tématem mýho života je to, že se učím vidět, kde všude na sebe tlačím a přestat to dělat, protože prostě samozřejmě, že se to někde potom odráží. A to je zase další jako jiná fáze, jo. To znamená, já na sebe teda nechci, protože zase nějaký diáře a prostě pomůcky, plánovače, to jsem vždycky nějak používala, ale úplně jinak třeba, než je používám dneska. Protože vždycky to bylo přesně tak, jak jsem říkala na začátku, tohle a šla, snažila jsem se celý den vlastně jako plnit ty úkoly a vlastně celý život jsem žila v křeči, ve stresu, prostě v tom, že teda musím zvládnout to, co jsem si naplánovala. Jenomže já jsem si toho na sebe navalila vždycky tolik, tak jak jsem byla prostě zvyklá z okolí, že byly velký očekávání, já jsem se je snažila naplňovat, tak takhle jsem se fakt chovala potom k sobě. A teď se vlastně učím to nedělat, být laskavá k sobě, tím pádem dokážu být laskavější i k druhým, protože prostě už líp rozumím tady té dynamice. A takže jsem to, jakoby z těchto těch pomůcek jsem neupustila, ale začala jsem je prostě používat jinak, protože mi to dává větší smysl a vlastně zároveň se tím učím jako nezlobit se na sebe, když prostě to dopadne jinak, učit se být víc v tom flow a zároveň vlastně dokázat dotahovat ty věci do konce, protože to třeba, nevím, jestli třeba pro tvůj mozek je to důležitý, ale pro můj mozek je jako neuvěřitelně demotivující, když nedotahuju ty věci do konce a pak vlastně zase se cítím zahlcená jakoby těma věcma, co si házím za ty záda, tak pak se cítím vlastně jako zezadu zase zahlcená tím, co jsem neudělala, jo. Takže jedna věc je zahlcovat se tím, co všechno musím udělat a druhá tím, co jsem všechno neudělala a někde mezi tím je vlastně ten střed. A já mám pocit, jak jsi mluvila o těch dětech, že ono to samozřejmě souvisí i s hranicemi, jestli je vnímáš, ty svoje hranice. A ty svoje hranice člověk vnímá ve chvíli, kdy právě je v tom, já nebudu říkat v tom jako napojení na ten řád, ale prostě v tom svém vnitřním středu, v tom nějakém třeba vnitřním ukotvení. A ve chvíli, kdy jsi u sebe doma, takhle, tak vlastně cítíš přesně, kde končí hranice kolem tebe, jak to tam máš. A tím pádem vlastně jsi jakoby sama se sebou i s tím vyšším řádem ve spojení. A tím pádem je jedno, jaký kolem tebe panuje chaos, protože ty vždycky se můžeš jakoby vrátit. Já to vidím tak, že ve chvíli, kdy kolem tebe panuje chaos a nejsi zvyklá být úplně jakoby v sobě ukotvená, tak vlastně se necháváš, protože to je zase to, ta práce s tou pozorností nebo respektive zaměřování pozornosti. Ve chvíli, kdy se neumím zaměřovat na sebe, ale jsem víc zvyklá se zaměřovat na ty venku nebo na to venku, tak mě to velice rychle jakoby z toho vnitřního středu, když si představíš opravdu postavičku, kterou to jako vytáhne z toho těla ven. Jo, a ve chvíli, kdy já se vlastně vrátím zase k sobě zpátky, tak se vrátím zase domů a zase to jenom pozoruju, jako přes plexisklo, ten chaos kolem, ať už jsou to děti, nebo jsou to požadavky zvenku, nebo je to opravdu prostě nějaký energetický bouře, já nevím co všechno. Takže za mě je tohle jako důležitý a vlastně, když zůstáváš u sebe, tak zároveň dokážeš i včas vnímat všechno, co se v tobě děje. Dokážeš včas jako pracovat s tím, co vyplouvá. Dokážeš si všimnout, a teď se něco děje, teď něco konkrétního potřebuji. A dokážeš i zachytit, co potřebuješ. Čili vlastně gro toho je opravdu zůstávat jako napojená na ten můj vnitřní řád. Jo, a jako vlastně dá stejně, jak to je vždycky, že jo, to, co platí u tebe, platí i venku. To znamená, já když tohle umím sama u sebe vnitřně, tak se mi to potom daří i v těch interakcích s tím venkovním světem, prostě zůstávat u sebe. A samozřejmě ne vždycky je to jednoduchý, obzvlášť pokud si zvykla jakoby zaměřovat tu pozornost na to, co je venku. Já si myslím, že teďka jsi na to kápla, ano, ano. To si myslím, že bude možná ten jako kdyby největší kámen úrazu, že jsem opravdu zvykla zaměřovat pozornost jako kdyby na ty ostatní, jestli jsou jako v pohodě všichni.
a vlastně udělat téměř všechno pro to, aby byli. Jo? Jakože, a mám pocit, že si to jako obhajuju tím, že si jako dělám hezký prostředí. Víš, jakože, že si dělám dobrý podmínky, že jako to nedramatizuju. Víš, že se jako v pohodě, ale ve skutečnosti vlastně uhýbám, že? A pak jsem nervózní z toho a možná pak se mě ten chaos jako kdyby děje, protože to není podle mýho řádu. Mhm. Já si totiž myslím, aspoň to je moje zkušenost, že vlastně my to máme, a má to fakt mraky lidí, jo? Ono se teda říká, že to mají ty vysoce citliví, což by měla být zhruba 20% teda 20% populace, ale já si myslím, že v dnešní době už je to mnohem víc lidí. Že my právě jako jsme zvyklí, že to není, že si to tím, já teď nevím, si řekla to slovo, že si to tím jakoby vysvětluješ, ale já si myslím, že ono tak opravdu je, že my prostě, aby jsme přežili jako děti, tak se snažíme jako upokojit všechny ty blázny kolem nás, který prostě ty vidíš dospělý lidi a vidíš, že se chovají vlastně úplně mimo ten řád a tebe to děsí, takže aby vlastně jako si přežila v tom prostředí, z kterého nemůžeš utéct jako dítě, tak se snažíš nejdřív jako ukonejšit a uklidnit všechny okolo, naplnit jim ty potřeby, aby oni byli v pohodě a pak se mohli postarat o tebe. Akorát, že nám právě často nedojde, že už je nám jako dost let a že už jsme dospělí my a že už tohle dělat nemusíme. Je to prostě nějaký zvyk, který tam je. Takže je dobrý, když si toho člověk všimne a uvědomit si, že vlastně to dělat úplně nemusím, protože když jdeš jako kousek dál, tak zjistíš, že vlastně stejně ty, protože ta potřeba je jasná, že jo, potřebuji změnit okolí, abych se cítila bezpečně, ale jako my v životě nemůžeme změnit okolí, nemůžeš změnit ani to, co se děje v tom prostoru energeticky, nemůžeš změnit lidi, nemůžeš jako změnit ani jejich náladu, můžeš jim ji na chvíli třeba jakoby zlepšit, ale nemůžeš jako změnit to, co oni si myslejí, jak žijou, jak jednají. Takže vlastně je to takový úplně nesmyslný obranný mechanismus, jako že nejdřív si uklidím prostě okolo sebe a pak si teprve uvolním. Jo, ale není to pravda. Právě, že naopak bych se měla nejdřív umět uvolnit. Samozřejmě někdy musíš odejít třeba do přírody, do nějakého klidu, aby se ti podařilo vůbec se na sebe naladit. Ale vlastně je to o tom, že nejdřív se sklidním já uvnitř a tím, že tohle pak vyzařuju do toho prostoru, tak jednak zároveň cítím dobře ty hranice, protože jsem v tom klidu, tak to vnímám. Tak přesně vím, když je někdo překročí a umím se o sebe postarat v nejlepším případě, takže umím říct, hele, prosím tě, teď mi sem nechoď, já tady potřebuji prostor. A je to vlastně v pohodě na všechny strany. A zároveň tím vlastně vyzařuješ do tu pohodu, která je kotvou pro ostatní i do toho prostoru. Takže ono ve výsledku vlastně jakoby děláš to, že trošku přelaďuješ to okolí. Ale ne tak, že nejdřív uklidím v okolí a pak se uvolním, ale naopak, nejdřív se postarám o sebe a o to svoje vnitřní vyděšené dítě, který chce přežít a který se cítí prostě ohrožený. Ale starám se o něj já, tím pádem řekněme, že tím okolím jsem v tu chvíli já, to moje dospělé tělo, proto moje vnitřní dítě. To znamená, to, co já potřebuji přeladit, je to moje dospělé naladění na to vnitřní dítě, jestli to říkám srozumitelně. Jo? Krásně. Mm-hmm. Takže jakoby nemusíš přelaďovat vnější okolí, protože ty už nejsi tím dítětem, který se dívá ven, ale to dítě, skrze, jako který se dívá skrze tvoje oči, je uvnitř tebe, takže ty přeladíš vlastně to svoje tělo, sebe, tu svoji auru a tím pádem ty změníš pro to tvoje vnitřní dítě, to okolní prostředí, ono se přestane bát, přestane být ve stresu a přestane chtít jako věci měnit, jo, jinak než jsou. Dokáže je pak samozřejmě přijímat už, protože ty jsi tam jakoby s ním. Mě vždycky pomáhá a myslím, že se mi to velmi často objevuje ten obraz, že opravdu tam vidím to malé dítě, vidím v jakém je stavu emočním. A vlastně já ještě děti nemám, jo? Takže já nemám tu zkušenost toho, že opravdu přijdeš a to dítě obejmeš a nevím, jak dítě reaguje, že ho obejmeš, když je třeba v nějakým jako stresu. Ale vidím, jak reaguje to moje vnitřní dítě, když přijdu já jako dospělá Míša prostě a opravdu mu dám tu péči, kterou cítím, že potřebuje, tak vidím, jak na to reaguje prostě. A je to velice zajímavý a ty procesy jsou jako velmi hutný. Ty jo, tak pro tohle jsem si asi dneska jako přišla za tebou. Perfektně, já si myslím, že jsem na to úplně kápla, jo, to je přesně ono. Mhm. To je krásný vhled teda. Mhm. A další a to věc je, myslím, že si budeme bavit o diářích. Ale ono to jakoby s tím, hele, jako povrchově, nebo povrchově, ono to není úplně povrchově, ale to, ono to s tím souvisí, protože vem si, že třeba tvoje vnitřní dítě, jako moje vnitřní dítě, má rádo krásné věci, prostě ho to ukolíbává, ukonejšívá, jako miluje krásno. Jo. A teď si vím, že jsi obklopená prostě my kdykoliv, kamkoliv přijdem, tak vlastně vždycky první, co vidím, tak je nějaký ten neřád tam, ten nepořádek, nebo prostě ten bordel, jo, nebo prostě to, jak jsou na sebe lidi oškliví. Je to jako první to, co já vlastně, respektive to moje vnitřní dítě zaznamená. Protože to je to ohrožení. Ono chce, aby se mohlo uvolnit, tak potřebuje tu krásu, tu pohodu. A teď si vím, že já vlastně potřebuji třeba vydávat ten výkon, tak jak jsem říkala na začátku, pro mě je to veliká výzva,
jako dlouhodobě vydávat výkon, protože moje vnitřní baterka na to není stavěná. Moje vnitřní baterka je stavěná na to, naučím se písničku, tady to předvedu a jdu si odpočinout. Jo? A ne, že prostě budu kontinuálně dávat kvalitní informace, pořád budu k dispozici. Na to prostě nejsem stavěná, takže já si musím jakoby vypomoct. A jedna z těch věcí je, když chci teda jako konstantně něco dělat, tak si to potřebuji dělat hezký, potřebuje mě to bavit, potřebuji se na to těšit, jo. Takže i takový ten přiblblej diář, prostě já vždycky, když scháním jednou za čas nějaký nový diář, teď jsem to teda vyřešila, že jsem si koupila desky a kupuju si tam jenom ty náplně, ale miluju přesně takový ty různý jako samolepky, víš, mám třeba v tom diáři, tam mám jakoby ten celoroční, že jo, tak tam si třeba jako zaznamenávám menstruační cyklus celý ten měsíc, kdy, co, jak, barevně si to tam lepím. Prostě potřebuju, aby se mi to líbilo, aby mě to bavilo, protože jinak to nebudu dělat. Mm-hmm. To je všechno pravda, no. Hele, a ty právě teďka, nedávno, jenom myslím, že tak 14 dní si dávala k sobě na sociální sítě, že máš k dispozici takový nějaký úplně luxusní diář, kde si právě můžeš i jako kdyby nahradit ty samolepky, jak jsi říkala, protože já třeba taky jsem se už, jako prošla jsem si i takovým tím stádiem, abych jako kdyby na něco nezapomínala, že jsem si to fakt lepila třeba i na tu ledničku nebo někde právě, jo. Ale ono to pak třeba někde odpadlo nebo něco. A mě tam zaujalo to, ty jsi to tam představovala, že vlastně místo toho tam máš takový okýnečka, kam si to můžeš jako vypisovat, jo, jakože takový ty malý drobný poznámečky a máš to vlastně v tom dni. Nemůžeš náhodou ten diář ukázat? Nemáš ho náhodou tam někde? Mám ho tady, ukážu ti ho. Ale půjde vidět, jestli to půjde vidět, nevím. Je to takový jakože na tu kameru. Já se pokusím, jo. To, o čem ty mluvíš, já jsem si pro sebe udělala dva typy, jmenuje se to plánovač a je to nedatovaný. To znamená, že vlastně ty to můžeš, proto to jsou to, co jsi asi viděla ty, že tam jsou ty data. Já tady mám ten první typ, to je asi ten, o kterém jsi mluvila ty, si myslím, protože ten je, ten má prostor na ty poznámky, jo, tak když se na to podíváš, tak tady vlastně, jestli to teda uvidíš, tak tady máš vlastně ty jednotlivý dny, ano. Od pondělka do neděle a pod tím je pět těch okýnek právě na ty úkoly, jo. Na ty zásadní body, ano. Tohle je právě ta varianta a jako já, jak jsem na tím uvažovala, jsem si uvědomila, že já to dneska už používám jinak, ale jako prioritně se takovýhle plánovače používají přesně tak, že ty tam máš, tadyhle teda, ono to není moc vidět, protože to je jemňonce jakoby designovaný, ale tady máš vlastně týden a rok, takže já si tam vždycky píšu týden buď od do, protože se mi to líp čte, to znamená od 15. do 21. anebo můžeš podle kalendáře 29. týden, rok a ten, jo. A nad to si právě můžeš psát i ty datumy z těch dní, kdyby si potřebovala. Ale tady u toho diáře já to vůbec nedělám, protože tam to nepotřebuju. To je vlastně za mě alternativa místo těch to-do listů, jestli ti to něco říká. Protože, zase taková klasika, já, když už něco, jako když už vím, že si musím napsat nápad, tak si ho někam napíšu, ale napíšu si ho na nejbližší papírek a ten papírek si položím někde na stůl. A já tady mám ještě, tady je to vidět v tom stole, mám schovaný, to je jenom jedna část toho štosu všech těch možných papírků, který samozřejmě potom, když to hledám, tak to nemůžu najít, protože nevím, kam jsem ten papírek položila, že jo. Takže to je prostě pro mě úplně, jsem říkala, to je výborný. Takže pak, když už jako vím nápad, vzpomenu si, že jsem si to zapsala, tak nevím, kde to mám. Takže vlastně tadyhle ten plánovač se používá tak, že tebe, když něco napadne, tak buď tady máš prostor na poznámky, takže si to napíšeš sem, když víš, že to nebudeš dělat hned. A nebo je to takový ten blbníček přesně na ten den, jako vím, že ráno vstanu a teď mě napadne pět věcí, které musím udělat. Musím připravit svačinu dětem, musím se podívat, zkontrolovat ty maily, musím odpovědět Katce, musím nevím co. Takže já si to sem jako rovnou napíšu a pak si to vlastně jenom odškrtám, že jsem to teda udělala. Jo. To je první varianta. Pak tady máš ještě vlastně úkoly, to znamená, tam si můžeš psát buď takový ty, třeba na ten týden, že to je na týden, že jo, tak buď si můžeš na ten týden napsat priority, právě jak jsem říkala na začátku, vím, že musím zvládnout tyhle tři věci za ten týden a nesmím na ně zapomenout, tak si je napíšu sem a potom podle toho, jak se ráno probudím nebo jak mám prostě čas, tak vím, že tady mám třeba jeden úkol vyprat 4 pračky, tak vím, že mi to zabere nějaký čas, že s tím musím počítat, tak si to sem napíšu. Jo. Vedle toho prostě vyřídit 4 e-maily, já nevím co, domluvit si tady rozhovor. Tak já vím, že musím počítat s tímhletím a že v ráno vstanu prostě v pondělí, rozhovor máme třeba ve čtvrtek, tak ráno vstanu v pondělí a říkám si, dobrý, teď nemusím řešit rozhovor, ale mám větší prostor, vyperu to prádlo. Mám to tady napsaný prostě a zase můžu používat tohleto, jakože si to pak odškrtám. A to je taková klasika, takhle se jako používají ty plánovače. A já, protože právě jsem odhalila, že když si napíšu, anebo další varianta je, že si napíšeš na celý ten den ty úkoly rovnou a pak si je jenom odškrtáváš. To znamená, víš, že musíš zvládnout 5 úkolů, já tady mám 5 okýnek, vysvětlím. Víc nedám. Tak.
Tak vlastně jako by si tam napíšu těch 5 úkolů a jenom odškrtávám jeden za druhým. Někomu to vyhovuje, uspokojuje ho to a dělá mu to dobře. Ale já jsem zjistila, že já si tím na sebe právě vytvářím tlak. Protože já si napíšu, co všechno mám udělat. A pak najednou přijde prostě kreativní vlna, muza a já chci dělat něco úplně jiného. A teď přesně mám takový to, tak co, tak mám jít odškrtávat ty úkoly, protože když to nemám odškrtaný potom dní, tak jsem z toho frustrovaná, že jo? Jasně. Takže jako. Buď teda půjdu a honem budu plnit to, co jsem si naplánovala, anebo se nechám vést tím životem a budu dělat to, co mi zrovna přichází a budu tvořit, jo. Takže proto jsem to nakonec pro sebe vymyslela jinak ještě. Já to dělám tak, že mám normálně takový ty lepící papírky, ty malý, a já si ten den nemám předepsaný, co budu dělat, ale já si ten den na ten papírek napíšu prostě ty úkoly, které mám pocit, že bych měla dneska udělat. A tady do toho si píšu, a to potom vysvětlím, proč je tam teda těch 5 okýnek, tady do toho si vždycky napíšu, až když ten úkol udělám, tak si napíšu vyřízený maily a odškrtnu. Ale zatím to mám prázdný, protože furt mám na tom papírku třeba 10 věcí a já vím, že dneska chci stihnout 5 nebo stihnu. Takže si tam napíšu těch 5, který stihnu a těch zbylých 5 na tom papírku zbyde na další den nebo na další dny. Jo. A proč je tam 5 okýnek? Protože právě jak jsem říkala na začátku, že mám ty sinusoidy takhle, tak já to mám tak, že mám prostě třeba delší dobu propad, jsem z toho vlastně nervózní a vnitřně jako na sebe naštvaná, že nepracuju, že bych měla něco jako dělat. Ale zároveň vlastně, ale nic nedělám. Tím, jak jsem v tom stresu a v tom vnitřním tlaku, tak vlastně nemůžu nic dělat, takže tak jako, no, jako ale ani mi to fakt nejde, protože nemám tu kreativní muzu, jako nejde mi a já většinu práce, kterou dělám, tak na to potřebuju mít ten šmak, jako, že ho nemám, tak to nemusím dělat. Jako. Ano. Takže to je věc jedna, tak to jsem si uvědomila, že vlastně ve chvíli, kdy to udělám, tak zabiju tu kreativní muzu. Takže já to dělám tak, že jsem si tam nějak mi jako přišlo, když jsem si říkala, dobře, kolik úkolů denně, protože když dlouho nic nedělám, tak potom potřebuju třeba nějaké věci dotahovat a už mám nějaký termíny a nebo třeba mám zrovna jenom energii a mám pocit, že všechny ty úkoly, které mám napsané na 20 papírkách, musím dokončit. Tak vlastně potom je to tak, že to jako zase přetáhnu na tu druhou stranu, jo? Že pak za ten den udělám třeba 20 těch úkolů a večer jsem už zapomenu jíst za celý den, protože jak prostě dělám jeden úkol za druhým, tak vlastně zapomenu se o sebe postarat za ten den. A vlastně večer padám na hubu a jsem úplně unavená a vyčerpaná a zase padám do toho hlubokého propadu, což není jako účelem. Účelem je prostě udělat kousek denně, odpočinout, kousek denně, odpočinout. A tak, jak jsem říkala na začátku, já automaticky vnitřně to mám nastavený na ty extrémy, takže abych neměla extrémy, tak potřebuji nějaký vodítko, který mi pomůže udržovat tu linku tak jako v té míře. A proto já jsem si tady udělala 5 okýnek, protože prostě, když jsem tak jako nad tím uvažovala, tak mi tam přišlo, hele, 5 úkolů denně, když udělám, tak je to až. A zároveň každý den udělám 5 úkolů, jo. Takže já to dneska používám tak, že já mám ty prázdný okýnka ráno, prostě vím, někde na papírkách mám napsaný na těch lepících, který mám nalepený na tom, aby ho nestratila, tak tam mám napsaný, co všechno potřebuji třeba za ten týden udělat. A vlastně ten ráno sednu a podle toho, jakou zrovna mám, jaký typ zrovna energie mám, tak podle toho vlastně dělám ty úkoly a až když si je jakoby udělám, tak si je napíšu a odškrtnu. A ve chvíli, kdy mám hotových 5 úkolů, i když mám ještě energii, tak si řeknu, a mám dneska hotovo a jdu si třeba, nevím, jdu ven se projít, nebo jdu si jakoby ten zbylý čas tu energii. Ano. Ale jakože tu energii, která mi zbyde, využiju pro sebe. Víš, protože já jsem se vlastně naučila, že veškerou energii, kterou mám vždycky jako vyplivu ven na tu práci nebo pro ty lidi. A nic mi nezbývá pro sebe. A ve chvíli, kdy nemám energii, tak jako sedím a čumím a nemůžu nic dělat, ale vlastně nemám tu energii pořád pro sebe. Takže já tím letím jsem se vlastně jako by naučila, že denně 5 úkolů vždycky zvládnu. Někdy jsou ty úkoly větší, někdy jsou menší. Opravdu cokoliv si prostě napíšu ten den, že udělám, tak si napíšu, že to udělám, odškrtnu to a jakmile mám hotových 5 úkolů, tak jsem pro ten den spokojená. Pokud mám v hlavě ještě dalších 5 nápadů, který bych ten den mohla udělat, tak si je napíšu na to lepítko, abych je tam měla na druhý den a druhý den zase prostě postupně takhle pracuju. S tím, že tady mám, jak jsem říkala, ty poznámky, tak ty já používám k tomu, že si tam právě píšu takový nějaký, na co si třeba vzpomenu, že souvisí s tím úkolem. Jo, ještě musím kvůli tomu zavolat tady, tak si to tady napíšu. A vlastně ty úkoly, co jsou tady, tak já je používám tak, že když ten týden skončí a já vím, že ještě něco příští týden budu potřebovat řešit, tak než bych si to psala do kalendáře, do kterého se nepodívám, tak si to prostě napíšu sem, jako kdyby si zdávala upomínku do telefonu. A potom vlastně ten další týden, když si píšu nový papírek s úkolama, tak si přepíšu to, co tady mám napsaný a prostě zase otočím list a jedu další týden. Říkám to srozumitelně. Říkáš, jo, okay. To je velice praktické, perfektní.
A jako hezký na tom je to, že já jsem si ty plánovače udělala tak, aby se mi líbily, takže jsou fakt krásný, jsou holčičí. Holčičí, prostě, přesně, růžový, fialový, ano, motýlky. Přesně, takže já se jenom na to, až to otevřu, uvidím, jak je krásný a budu do toho psát, víš. Takže už to jako samo o sobě pro mě prostě je motivace. Já chápu, že pro někoho je to kravina, že to není důležitý, ale jsou lidi, pro který prostě i tato věc, tato stránka estetická je důležitá a je to pro ně motivace to používat. A já doufám, že se mi podaří, že bych si k tomu vytvořila právě i ty lepítka, aby mi to jako ladilo. To ještě nemám vychytaný, ale tak to třeba dodělám. Plus spoustu dalších věcí, které mám v hlavě, které nejsou hotové a které doufám, že dodělám, protože to ty potom si myslím, že taky oceníš na takový, když si musíš připravovat na sociální sítě třeba příspěvky, no. Tak aby si nezapomněla někam to dát, tak takový různý jakoby pomůcky, kde si to zase očkrtneš, mám to a nemusíš furt na to myslet, ještě tam to mám dát. Takže to teprve si budu vytvářet, protože to jsem zjistila, že potřebuju, ale to ještě nemám teda hotový. No. A pak je tady prosím tě druhý, ten nevím, jestli jsi zaregistrovala, protože to je jiný typ. Ten bych řekla, že je víc jako kalendář. To ti jenom ukážu. Ten právě nemá ten prostor na ty poznámky, ale má tam právě jakoby místo. No jo, viděla jsem ho. A ten je třeba pro mě hodně jakoby dobrý, lepší než tohle, protože v tomhle bych se zase nevyznala, kdybych si měla třeba plánovat právě schůzky nebo já nevím, rozhovory, nějaký aktivity, tak tady v tom to nenajdu, že jo. Ale tady vlastně, přesně tak, ale tady mám ty hodiny, mám tady vlastně předepsaný ty dny, já si to vždycky napíšu na celý rok dopředu a rovnou si to tam píšu, takže když mi volá klientka, že chce konzultaci, tak já se vytáhnu prostě tady ten plánovač, podívám se, co tam mám, nemám, řeknu jí, mám volno tady, napíšu si to tam a vím, že prostě s tím mám počítat a opravdu se do něj dívám. Mám ho vlastně furt takhle otočený a vím přesně, co ten týden mě čeká, co mám jakoby v objednání. Takže mě to pomáhá více než diář, protože diář prostě mám někde na ty moje osobní, jako co si tam chci psát, nějaký vhledy, když mi něco přijde a vlastně nemám jiný prostor, už mi tam jako nezbývá prostor na ty pracovní věci a nechci to míchat. Takže to si nechávám takhle a vlastně na tu práci používám ty plánovače, protože to jsou papíry, že jo, ty pak vyhodíš a nemusíš si je někde skladovat. Diář prostě nevyhodíš, ten si skladuješ někde. Takže mě to takhle vyhovuje, každý to má samozřejmě jinak, ale mě to vyhovuje takhle, že to jsou papíry, jsou krásný, ale vím, že za roky vyhodím. Co potřebuju tady z toho, právě z toho časovaného, tak z toho si to třeba přepíšu pak do toho diáře. Víš, tam máš vždycky na začátku vlastně roku ty právě celý ten přehled toho roku, tak tam já si pak napíšu konzultace, rozhovor, tohle tady bylo, abych viděla, jakoby, co se ten rok dělo, jak byl třeba jakoby výživnej, zajímavý. A to v tom diáři mám, ale nemusím tam mít napsaný detaily jako telefonní číslo na paní a jak se sejdeme a tak, jo. Mm-hmm. Takže je to možná víc psaní, ale mě to vyhovuje, mám v tom pořádek a potom část práce můžu vyhodit a část mám vlastně zaznamenanou v těch diářích. No mě zatím tady k tomuhle jako kdyby sloužil telefon, ale tam bylo právě málo místa na ty, jako sice jsou tam taky hodiny, ale už jsem se pak v tom, jo, přes, jako tak, jo, neorientovala, či když vlastně celý ten týden je zaplněný a vždycky rozkliknout znova tu pondělí, abych věděla, co ten pátek, jo, takže tohle je pro mě fakt, jako že vidíš na jedné stránce na jednom listu všechno. Určitě, a jako ono je to i o kombinaci, já třeba používám i ten telefon, já používám hodně ty upomínky, protože mám třeba aktivity, teď zrovna je polovina měsíce, když spolu mluvíme a my máme takový ten projekt na webu, se to dá najít v Zemědělci sobě a já prostě každých, teďka je sezóna, takže každých 14 dní vytvářím přehled pro ty naše odběratele, těch našich zemědělců a vlastně to bych si nepamatovala, že prostě 15. mám jim dát vědět, tak mi dají vědět, co mají na bíce a já připravím přehled a 16. posílám e-mail těm odběratelům. Takže to mám vlastně dvakrát do měsíce, 16. pak na konci měsíce, tak to bych si nepamatovala a nechtělo by se mi to vypisovat. Takže na to mám pomínku a vím, že mám udělat e-mail, udělám e-mail, odešlu, ale na takový to praktický jako plánování práce a přehled toho, co jsem udělala, neudělala, kolik ještě mi toho zbývá, tak na to vlastně používám ty papírový tyhle ty plánovače nebo diáře, protože se v tom líp vyznám. No. Akorát teda možná třeba jako to není úplně intimní, že? Tam vlastně to je něco, kam může každý nahlídnout, jo? Ale to může i do toho diáře, to může, jo, do toho mobilu asi ne, no. Do mobilu tam máš vlastně všechno, tak jako napiš si tam prase, nevolat. No víš co, ale ty máš pocit, že to je intimní v tom telefonu, ale bych řekla, že tam to vidí ještě víc lidí, než jenom tady na těch papírech u tebe na stole, jo? Je možná, že nějaká vláda mimozemštění mi tam vidí, no. Já myslím, že jako určitě. Tak hele, před těma mi to je jedno, jo? Mně zase nevadí. No, nejsou zase tak tajný věci, to je v pohodě, to bylo spíš jako takový humorný, jako taková vsuvka jenom. A jinak děkujeme teda už vám, diváci, že nám tady píšete. Kačka Steinerová už zase píše svůj jako kdyby příběh, který já to tady takhle dám, aby jsme si to mohli přečíst.
Já jsem asi vyhořená, nebo co? Už pár měsíců jsem total kaput, bez energie, nic se mi nechce, taky jen jsem. Ale nějak se to nelepší. Jsem fakt vyšťavená jak šťovík, mám roztroušenou sklerózu, je to tím? Čiče, to nevím, teda jestli jako tím, já nevím, no. Je to tak, že vlastně ono může být to období takový náročnější a nehledě na nic vlastně, že jo? Jako na jakýkoliv zdravotní stav, na okolnosti, nic, prostě jenom nějaký období hold nám ukazuje, že se mám jako kdyby naučit něco zvládnout prostě, no. Někdy to tak mám, že prostě hledat ten důvod toho je pro mě jako vysilující a zbytečně, jako mě to právě odvádí tu pozornost, že prostě někdy je dobrý přijmout, že to tak jenom je, že? No jako pravda je, že když člověk jde do toho jádra, tak stejně zjistí, že je vlastně úplně jedno, ano, můžeš třeba jako uklidit mozek, že s tebou není nic špatně, že to je třeba tím, že já nevím, máš nějakou virózu nebo něco, jo. Ale na druhou stranu vlastně co ti stejně zbyde jinýho, než prostě fakt jít odpočinout. Když to člověk umí i bez toho vysvětlování tomu mozku, tak je to vlastně jedno. No. Ale je teda pravda, že já... Zase nevím, jestli to jsou kolektivní energie a to úplně jako až tak, právě mi to nepřijde až tak jako nutný to pořád sledovat. Ale faktem prostě je, že já mám taky takový hutnější období už delší čas, ale je, tak, jak jsem říkala na začátku, prostě zase mě to učí jako jiný věci, učí mě to chovat se k sobě i kvůli jinak, odpočívat jinak, než jsem byla zvyklá, prostě určitě mě to někam vždycky vede. Takže já jsem taky taková jako vyčerpanější než kdy jindy, a takže dělám prostě práci, u který nemusím až tak jako být třeba na očích, dělám takovou tu interní, kterou stejně potřebuji někdy udělat a snažím se prostě víc vstříc, no a netlačit na sebe, protože další věc, která je to, nevím, jestli teda pociťuješ nebo pociťuje i Katka, ale já prostě, jak začalo letní období, tak fakt jako musím říct, že cítím intenzivně, jak je hodně toho yangu, tak je to takový vyčerpávající samo o sobě, jo? Že vlastně člověk jako je furt unavený a neví proč, tak to třeba vnímám taky. A v podstatě jako je mi to jedno. Jediný, co je důležité, je, že tam mám nějaký prostě jako větší plány, na který čekají některý lidi, tak to samozřejmě priorita, do toho se jako vrhám teďka, ale jinak vlastně všechny ostatní věci, tak prostě hold, když jsem neudělala do teďka, tak je udělám prostě potom, no. Tak jako, myslím si, že jít jako ve flow právě i s těma cyklama i toho roku a nebo i toho svýho života, protože zase, jo, když je to období, který, jak jsem říkala, že teďka mám třeba hutnější období taky, tak opravdu jako teďka cítím, že ty témata, které teď se ozývají, tak jako vyplouvají velice opatrně a po kousičkách a velmi pomalu a i jako je jasný, proč to takhle je, že jsou velice jako těžký a veliký. A jako já vím, že to prostě neuspěchám ten proces, tak jako co mám dělat, tak prostě jsem s tím a snažím se vlastně jako moc do toho nezasahovat, zároveň být otevřená tomu, co jako zrovna je připravený vyplout. A to chce prostě obrovský zjevnění a uvolnění. A jako to asi víme, že jo, už to dneska dokazují i nějaký vědecký studie, že ve chvíli, kdy je člověk prostě uvolněný, tak se to tělo i líp regeneruje. Takže je i jedno vlastně, jestli má člověk nějakou jako chorobu nebo nějakou jako nerovnováhu v těle, protože když se uvolní a dovolí si uvolnit prostě jenom protože je unavený. Mně se líbí krásný citát, který myslím, že byl mířený pro ženy, ale určitě platí pro každýho. Jo. Jako když jsi unavená, máš si odpočinout a ne to vzdávat. A je fakt, že prostě kolikrát on ten odpočinek je pro nás taková nějaká malá prohra, jako jo, ale přitom prostě, pane bože, jako musíme si ty baterky někde dobíjet. A já myslím, že jsem někdy, nevím, jestli jsem to psala, nebo jsem to jenom měla v hlavě a už jsem to nezrealizovala, nějaký článek o tom, že jsem si uvědomila, že mám pocit, že vlastně ženy mají vnitřní baterku opravdu jako baterku, která se musí prostě pravidelně dobíjet, jo. A muži, že jsou spíš podobný jako proudu normálně, jako že do nich jde furt jako elektřině, že do nich jde vlastně ten proud pořád a oni pořád jako by můžou, pak třeba jo, pak se stane nějaký zkrát a vypnou. Ale u té ženy vlastně ona musí počítat s tím, že ona prostě tu svoji vnitřní baterku má nějakou kapacitu a musí se o ní pořád starat, protože jinak prostě nebude jako k dispozici ta baterka. Takže to mi přijde taky jako důležitý, no. A říkám, jako za mě asi v tuhle chvíli, hele, já už jsem to taky přestala řešit, proč mi není dobře, prostě když jsem unavená, tak si dopřeju odpočinek, pokud je to možný a většinou to jako možný je. No my to máme vlastně nahoru dolů už jenom díky té cykličnosti, kterou máme, že jo, vlastně. To vlastně ty hormony, to jako kdyby to nás úplně jako řídí, že? Takže právě. Kdyby jsme si na hlavu stavili, tak hold, když máme takovýto období, kdy se nám nic nechce, jo, takový to jako kdyby možná bych to nazvala, jak tady píše Kačka, to vyhoření. Já jsem si tak taky nedávno právě cítila, jo, taková ta vyhořela úplně, jo. A právě tak, jak ty jsi naznačila, to uvolnění, to zrovna dneska někdo dával na Facebook, já jsem se u toho tak zastavila, že mi to přišlo zajímavý, že vlastně když kočka třeba od někud padá, tak ona vlastně se uvolní. A ona tím pádem dá prostor tomu, aby to tělo se správně vyrovnalo a dopadla vlastně na ty čtyři a tak celá zapružila. A teďka vlastně tam psali, co by se stalo, kdyby ta kočka byla jako v té křeči, když padá teda, tak jak člověk se lekne a je v křeči, jo, v nějaké situaci. Tak by asi zůstala takhle a spadla by třeba na tu páteř a zlomila by si ji, jo, vlastně. Jakože, a jak se uvolníš, tak se vlastně jako kdyby
tak jako rozplyneš a ono se to nějak jako stane dobře vždycky, jo, takže... Hele, já mám pocit, že to někde říkal dokonce Dan Aladin teďka, nebo jsem to četla, nebo to, mám pocit, že jsem to slyšela od něj, že vlastně ve chvíli, kdy, není to jeho myšlenka, ale on ji vyřknul, že vlastně ve chvíli, kdy ty seš jako právě v kontaktu s tím svým vnitřním prostorem v sobě a vlastně děláš ty věci v souladu s tím tvým vnitřním vyšším nastavením, s tím řádem, tak jsi vlastně pod nějakou ochranou boží a vlastně jakoby nic se ti nestane. Jinými slovy, opravdu je to tak, že jsi uvolněná do sebe. A tím, jak jsi uvolněná do sebe, tak jsi vlastně taková jako ohebná, flexibilní a přesně jako ta kočka, prostě spadneš a zase jdeš dál a nezvlámeš si cestou prostě ty kosti. Jo. Takže mi to přijde a samozřejmě pro nás, jako pro ženy, by to asi mělo být automatický a vůbec bychom se o tom neměli bavit, ale ono to pro nás tak automatický prostě není. Proto my máme ty choroby všichni, které máme, a proto máme prostě ty stavy, které máme a i ty vztahy, které máme. Takže je to všechno o tom právě. A i můj kamarád jeden velmi dobrý, já jsem s ním taky když si dělala rozhovor, on se zabývá jakoby pohybem terapeuticky. A on právě taky řekl, od něj jsem to slyšela poprvé, taky nevím, jestli je to myšlenka jeho, ale on říkal, že vlastně osobní rozvoj není, že se snažíš být furt lepší, než seš, ale že osobní ta práce na sobě není o tom, že jako se stáváš někým jiným, ale že se víc a víc uvolňuješ do toho, kdo jsi. Ano, jasně. Ty nic jako neměníš, jenom pouštíš v podstatě. Jako, ano, ty už jsi se narodila tak, jak máš být a cestou jsi si nazbírala nějaké prostě přesvědčení, které tě zabetonovaly a díky nim jsi stuhla. Že? A ve chvíli, kdy vlastně začneš na sobě pracovat, tak děláš jenom to, že odlupuješ jednu tu slupku toho betonu za druhou a snažíš se vlastně uvolňovat v důvěře do sebe, že jsi v pořádku. A že ten život ví, co dělá skrze tebe a i to, jak tě stvořil, že ví, co dělá. Prostě být v té důvěře a v tom uvolnění. A to prostě samozřejmě, že ve chvíli, kdy jsi v tom chaosu a okolo tebe prostě zuří něco, nějaká bouře a lidi prostě se bouře, já nevím co, tak samozřejmě, že to je jako velký úkol. Ale vlastně ve výsledku je to velmi jednoduchý úkol. Jako my nemusíme nic vědět, nemusíme mít nic nastudovaného, nemusíme vlastně jako rozšiřovat svoje jako informační pole, mi vlastně jenom stačí, když prostě dokážeme se uvolnit do toho, kým jsme a být sami sebou. A ruku na srdce prostě, kdo to fakt jako umí. Jsou lidi, kteří to umí, ale pro mě třeba je to veliký téma prostě pořád. Přestože už jsem pár slupek asi odloupla, tak prostě zdaleka vím, že to není, vůbec to není tam, kde by to mohlo být. Jo. A taky samozřejmě člověk jakoby si pomáhá. Třeba další věc je, to je vlastně taky dobrý, to je taky ta estetika. Já si třeba pomáhám barvama, vůněma. Jo, protože úplně jiný pocit máš, když si vemeš prostě zemitou nebo zelenou barvu a úplně jiný pocit máš, když si vemeš nějakou výraznou barvu a úplně jiný pocit máš, když si vemeš barvu, která ti sluší a která ti nesluší, že jo. Prostě je to úplně... Já vlastně po dlouhé době jsem si dovolila dneska vzít si i ty šperky, já to nenosím na vysílání. Krásně, já je obdivuju, takový rockerský právě. No právě, super. Protože já mám jako pocit, že to neladí, jo, takovej ten můj rockerský duch s tím, jako s tím, že chceš někomu něco předat a mám pocit, že to jako lidi ruší, jo, že kdybych si nalakovala nechty... Naopak, tak to je prostě... úžasně inspirativní. Běž do toho. Mě to ale v každém případě se mi ulevilo. Vzala jsem si to na sebe a zjistila jsem, že jsem víc ze své energie a že je mi líp prostě, jo. Takže a teď taky, že jo, teď jsme byli na nějakým prostě, no to ani nebudu se vyprávět, měla jsem takový zážitek. Ne, já bych asi urazila spoustu lidí a to nechci, takže to nechám si to pro sebe, ale v každém případě jedna z věcí, která mě tam na tom místě napadla, bylo, že právě zrovna ten den, já jsem zrovna říkám, já bych si tak ty nechty nalakovala, víš, zase je to nějaká barva prostě, která mi jako pomůže tu energii rozhejbat, no a během toho dne jsem na Facebooku viděla asi 3 takový ty, ono už to tady běhá díl teda, ty příspěvky o tom, jak když máš nalakovaný ty nechty, jak brzdíš tu energii, která těma rukama proudí, já jsem si říkala, jako, a tam právě na tom místě, kde jsem prožívala nějaký ten svůj jako vnitřní ponor a přerod, tak jsem si uvědomila, že prostě všechno je, stejná bylinka může být v jednu chvíli lékem a v jednu chvíli jedem prostě. A někdy je to pro tebe i ten blbej lak na nechty. Někdy určitě. Pro tebe je to prostě jed. A někdy ti to udělá tak dobrý pocit na tu chvíli, že to za to prostě stojí. Teď nemusíš nosit nalakovaný furt, ale prostě teď se cítím hezká, tak si je nalakuju a prostě si to dopřeju. A myslím si, že to dopřát si to, co zrovna cítím, že chci, bez ohledu na to, jestli je to správně, jestli je to duchovní, jestli prostě mě někdo neodsoudí, jestli někdo prostě nebude mě jako, mě neuslyší kvůli tomu, jak vypadám. To prostě není moje věc, já, a to je právě to, jo, jako soustředím se na to, co venku, že jo, místo, abych se uvolňovala do sebe a řekla si, dneska mám chuť a dám si prostě 3 kila čokolády a všechny s ním a budu úplně v pohodě.
Je to tak, je to tak. Všechno to, co popisuješ, tak já vlastně taky tak mám, no. A je pravda, že většinou, když se teda opravdu dovolím a uvolním se, jako, tak ono to fakt, jako to teda musím ještě jednou zopakovat, že si to znova jako kdyby zvědomuju. Takže vlastně to vždycky dopadlo dobře právě, jo? Že tam nebylo nic, jakože bych třeba pak litovala, jo? Jakože. A je dobrý někdy ztratit tu kontrolu prostě, jo? Jakože nemít to pod tou kontrolou všechno a nemít jako o všem přehled, jo? Jakože Nevím, jestli ztratit, ale pustit. pustit, ano, jo, Jo. ztratit je něco jiného, ano, máš pravdu, jo, ten význam je jiný, ztratit a pustit, jo. Pustit je vlastně, že dáš tu důvěru, ztratit je, že mi se to ztratilo, jo, to je pravda. Ztratit je, že už jsi tam v tom víru toho chaosu a už jsi se úplně někam jako ztratila pryč, no. Ale je pravda, že to je taky asi velký téma, který s tím určitě souvisí. A to je právě to, vy třeba to, že prostě jo, tak mám to takhle a potřebuji pomůcky, abych byla schopná dotahovat věci do konce. Můžu mít pocit, že je to ostuda, anebo prostě můžu mít radost z toho, že můžu si vytvořit něco pro sebe a udělat si prostě jako hezkou tu práci, případně to potěší i někoho jiného, protože když jo, teď jsem zrovna vezla včera kamarádce taky ten plánovač, taky říkala, jak je krásný, jak se jí to líbí a to, tak z toho mám samozřejmě radost, ale furt je to o tom, že a vy třeba i ty přiblblý náramky prostě, je to věc, která jako, když se podíváš na lidi, kteří prostě povídají k lidem, tak většinou co mají na sobě, že mají na sobě nějakou bílou řízu prostě, nejsou moc nalíčený, nejsou moc upravený, šperky většinou, když už tak s nějakýma kamenama jenom, jo. A nějaký takovýhle prostě blbosti, to je jakoby navíc. Jenomže každý v sobě máme i to světlo a i tu jako temnotu, ale v tom smyslu prostě toho živočišna. Jo, nemusí to být, že jsi zlá, ale prostě máš v sobě taky nějakou takovou stránku, která je Zvířátko. taková, no. A i to zvířátko chce být viděný a taky chce prostě patřit k tobě, protože k tobě patří, že jo, takže když mu to jako dovolíš, tak samozřejmě je to velice zajímavý, jako zajímavý prozření a krásný proces, protože potom prostě najednou zjistíš, jako že to je právě to, být sama sebou, že jo, prostě dovolit si, mám to takhle, prostě mě je v tom dobře. To, že to někomu neladí třeba s těma slovama, to prostě je jeho pohled na tu situaci a jsou to zase jeho filtry. A já bych na ty filtry neměla brát ohled, což právě ty lidi, který, nebo neměla bych se kvůli ním jakoby já měnit nebo přizpůsobovat. Což je právě to, když jsi jako hodně zaměřená na to okolí, víc než na sebe, tak se ti to jako může stát, že se tam právě ztratíš. Že najednou zjistíš, že vlastně 2 roky, půl roku, 3 roky, 10 let děláš něco, aby jako si byla čitelná, aby si byla vlastně jako uchopitelná, ale přitom ztrácíš pořád nějaký jako poměrně dost jako důležitý kus sebe sama, což si myslím, že je fakt jako, když si představíš, že prostě končí ten život a odcházíš a ohlížíš se, tak mě tohle by bylo líto, kdybych si to fakt nedopřála. A teď by mě ještě zajímalo, napadlo mě, když vlastně cítíš teda opravdu někdy takový to, jako že si ti něco nechce, jo? A teďka já jako zřejmě asi tuším trošku tu odpověď tvoji, ale tak jako myslíš si, že je dobrý ta v rámci té disciplíny a sebedisciplíny se trošku i do toho přinutit? A nebo prostě, když si ti nechce, tak se zase jako kdyby nenutit a být v té důvěře. Víš, jakože a teď babo, rať. No. No, co myslíš ty? No tak jako, podívej se, správně oduševnělý člověk bych řekla, to musíš v tu chvíli poznat. Jo, to je taková ta vyhýbavá odpověď, jo. Že to přece musíš cítit, jestli teda opravdu ti to za to stojí nebo ne. Já vím, ale přece jenom jako takový obecný názor, víš, jsem chtěla slyšet, jako, že jestli opravdu, já si myslím, že někdy se do něčeho dokopat je pak zdravý, i, jo, protože to už bychom fakt neudělali vůbec nic, Lauter. Ale zase to nepřehánět, jo. Mít tam takový to, jak ty jsi říkala, ten střed, to vyvážení. Ale někdy mám pocit, že právě najít to, ten střed, to vyvážení je ta největší komplikace celého, jako kdyby všeho, jo. Jakože, že uhýbáme a částečně jsme zase tvrdí, jo. A pak vlastně, když teda jsme viděli, že jsme moc leniví, tak naopak se zase jako potrestáme tím, že to zase jako přeženeme, jo. Že to prostě není tak, jak ty jsi říkala, to nahoru dolů pravidelně, ale je to fakt hodně jako nahoru a kamikaze, jo, jako prostě. A to je pak někdy jako posrání, no. Já si myslím, že to vodítko může být opravdu v tom, že ty objektivně dokážeš přece rozpoznat, jestli když to něco jakoby dodržíš a budeš dělat, jestli ti to jako celkově spíš prospěje anebo neprospěje. To znamená, já třeba, když to budeš, že jsme dva příklady. Jeden je ten, že teda na sebe budu tlačit a budu dodržovat tu sebedisciplínu za každou cenu, ale bude to sebedisciplína typu, že musím pracovat 8 hodin denně a moje práce je u počítače, to znamená 8 hodin denně budu sedět u počítače. Jo. A pak se třeba přistihnu, že já sice teda dodržuju to, že těch 8 hodin sedím u počítače, to znamená tělo se nehejbe, sedím prostě furt nahnutá na jednu stranu, křivěj se mi záda, prostě bolí mě oči, bolí mě hlava.
Ale opravdu 8 hodin sedím u toho počítače, ale pak třeba opravdu zjistím třeba za ten den, že jsem toho vlastně moc neudělala. Že jsem jenom jako seděla u toho počítače, protože jsem měla pocit, že tím jako pracuju, ale že vlastně ve skutečnosti jsem nic moc neudělala. Tak jestli není lepší, jako než, tak takhle, abych to nekomplikovala, to je jeden příklad. Druhý příklad je sebedisciplína v tom, že si každý den prostě zacvičím třeba 20 minut, abych si to tělo jako protahla. Jo. Tak samozřejmě se mi do toho taky někdy nechce, ale asi je to pro mě třeba jako výhodnější a lepší, protože to tělo, jako pomáhám tím vlastně tomu svýmu, nechci říkat růstu, ale tomu svýmu vnitřnímu jakoby posunu, starám se o sebe. Prostě je to věc, která je pro mě užitečná a přinese mi užitek do budoucna. Jo. A potom samozřejmě zároveň další věc je, a to je právě už to, jestli člověk je uvnitř sebe a jestli se dokáže sám sebe cítit. Pak třeba, když máš, já jsem třeba mývala hodně let, fakt jako velký menstruační bolesti, ale jako velký, že jsem byla ráda, že ležím prostě a jenom jsem dýchala, abych to jako rozdýchala. Tak v takovém stavu asi cvičit úplně nebudu, protože to zase není úplně jako sebeláska. Jinými slovy, myslím si, že pokud je to projev sebelásky, takže i když se mi do toho nechce, ale vím, že mi opravdu udělá dobře, že si zacvičím nebo zadechám nebo něco, tak je to asi dobrý dodržet. Ale pokud v tu chvíli je mi tak, že potřebuji opravdu jako dobít baterky jenom tím, že ležím a prostě to tak nebudu vydávat samozřejmě další energii, když by mi uškodilo to, že vydám další energii. Takže je to sice hezký, jako že by člověk řekl, je to takhle a takhle, ale je to opravdu o tom, že člověk se naučí u sebe rozpoznávat ty důležité indicie, na základě kterých se pak umíš rozhodovat v těch kritických chvílích, kdy to je jinak, než jsi zvykla. Jo? Ale jinak samozřejmě sebedisciplína, určitě někde jsem to taky slyšela, že rozhodně patří. Určitě je to velký jako nástroj a velice důležitý nástroj pro lidi, kteří jsou hodně vnímaví a právě mají to pole pozornosti takový jako citlivý na hodně podnětů, tak prostě tyhle lidi, když nebudou mít nějakou sebedisciplínu. Vy zase obyčejný příklad, jo. Když jdeš třeba, mně se to stává prostě taky, já jdu, píšu nějaký e-mail, který potřebuji napsat, který chci lidem jako poslat. A potřebuju, já si půjčuju z Facebooku ty smajlíky, víš. A teď vždycky vlezu na Facebook, že si tam jakoby napíšu ten smajlík a skopíruju to do toho mailu. Vlezu na Facebook a během půl vteřiny zapomenu, proč tam jsem. A už roluju. A to je prostě, jo, ale jako má to asi hodně lidí. Ale já jako občas, já se u toho sice přistihnu, ale zapomenu, co jsem, proč jsem tam šla, tak se musím vrátit o 3 kroky zpátky, než si vzpomenu, jo, kvůli tomu smajlíkovi třeba. A to je přesně to, že prostě ta pozornost, taky teďka vlastně jsme byli na koncertě a byl tam partner s jeho ségrou, který chodí na koncert téhle skupiny furt. A já jsem tam byla vlastně poprvé, jsem je viděla naživo. A já jsem 3 dny z toho byla živá. 3 dny jsem prostě měla plno zážitku, ještě jsem cítila, jak to ve mně jako se furt mele, pak jsem si říkala, tyjo, jestli já trošku nežiju teď ten jejich příběh, když jsem do toho taková ponořená, jo, jestli to jsem vůbec já. A oni prostě za hodinu jeli dál. Jako rozumíš, tam ten zážitek proběhnul takhle a dobrý a jedeme dál a já prostě nabrala jsem to do celého toho pole prostě a teď jsem se s tím 3 dny jako vlastně snažila nějak popasovat, než jsem to zase byla schopná trošku jako uvolnit. Takže pokud je člověk tenhle ten typ, že prostě všechno nasáváš mega, no, tak samozřejmě i těch impulzů naseješ mnohem jako víc za kratší dobu a tím pádem ty se o to víc musíš jako učit pracovat s tou pozorností nebo respektive tu sebedisciplínu právě v tom, čemu věnuješ pozornost, hodně uplatňovat, protože jinak seš během 5 minut prostě utavená na Facebooku a neuděláš za celý den vůbec nic, jako jo, a o tom to samozřejmě není, nebo respektive takhle, možná ty lidi, co ten Facebook jako vytvořili a udržujou, tak ty to asi takhle jako těmto vyhovuje, ale pro tebe to není jakoby výhodný, jo. Takže je dobrý s tím prostě pracovat. Sebedisciplína určitě patří ke svobodě a určitě patří k tomu, aby člověk mohl zůstat citlivý. Protože když můžeš být citlivá a otevřená, ale pokud nebudeš mít sebedisciplínu v tom, že když cítím něco, mi nevyhovuje a já se podle toho zachovám, to je z mýho pohledu sebedisciplína, tak pokud to neudělám, no tak zase mě to zahltí a zase jsem prostě jak ta loutka v tom větru. Jo? Ano. Určitě to jako k životu patří a jenom je dobrý uvědomit si, kde tu sebedisciplínu budu uplatňovat za každou cenu, v uvozovkách za každou cenu, jo, a kde prostě, kde si právě s tím můžu hrát, kde se můžu rozhodnout, jestli dneska půjdu se projít, nebo projet na kole, nebo půjdu na brusle, nebo si půjdu zatancovat, nebo si prostě jenom lehnu do sítě a budu si číst, jo, do houpací sítě. Tak to už je ta variabilita. Tam už není potřeba dodržovat striktně, ale pak jsou věci, které, když si prostě nevyčistím 2x denně zuby, tak dřív nebo později mi ty zuby pravděpodobně asi vypadají, protože prostě se tam v týpu se budou dít nějaký procesy. Takže jako vědět, co je ta priorita, co je pro mě to gro, to podstatné,
a co mi prospívá. A tam asi to dodržovat určitě. A potom vlastně jakoby ty věci okolo, když mi zbyde čas, nebo prostě najednou se vytvoří prostor, tak tam přece, to je přesně to, totiž to vyvážené, co jsi říkala na začátku. Člověk nemusí být jenom v tom, to, čemu ty říkáš chaos, to znamená to flow, anebo jenom v tom, nebo jenom v té kontrole, ale ono je to o tom, že já kontroluju akorát, nebo kontroluju. Jsem v souladu se sebou a vlastně tu sebedisciplínu uplatňuji u sebe na to, co mi prospívá, abych se cítila dlouhodobě dobře. A potom, nebo respektive potom, já tím jako vytvářím vlastně takovou jako pevnou trubku ze sebe na ten průchod tím životem. A ale pevnou, ale zároveň flexibilní, jo? Protože když jsi zdravá, vyživená, tak jsi pevná a vlastně jsi jakoby i flexibilní. Tak pak jsi vlastně úplně jako přirozeně připravená pro to být tím nástrojem toho života, což je vlastně nějaký jakoby cíl nebo výsledek toho, když člověk se prokouše těma vrstvama, tak vlastně se stává až tou součástí platnou toho prostoru. Mhm. To je pravda, ona, i ta sebedisciplína, já teď nevím, jestli to nebylo nějak jinak nazváno, ale v podstatě, jak jsem četla tu knížku, teď jsem si na to vzpomněla, od Napoleona Hilla, myslím, teďka nevím, jak přilstit ďábla, četla jsi to někdy, nebo slyšela jsi o tom? Mm-hmm. To je právě, autor tam vlastně dělá rozhovor s ďáblem a je to tak jako hodně zajímavě napsaný. On tam vlastně odhaluje ty svoje karty, ten ďábel, vlastně ty svoje nástroje, jakým způsobem vlastně unáší ty lidi, jo? On tomu říká unášení, to znamená, že vlastně ty nemáš v sobě řád a disciplínu a necháš se unášet právě tady tím, co ty popisuješ. Já nevím, proč jsem si na to teďka vzpomněla, ale asi to, vidíš to, že jsi na to přišla taky, jo? Ten autor té knížky taky, jo? Tak vidíš prostě, jak jsi dobrá. No, ale jako je to hezký, když to takhle vlastně doplňuješ, protože to je vlastně pravda, to jsou ty ďábelský nástroje, jako ten ďábel nepřijde a on tě jako fyzicky neunese, ale unese tu tvoji pozornost a tím už tě, ty už se tam zavedeš sám prostě do těch slepých uliček, že jo? No a tam právě on vyzdvíhává, vlastně prozrazuje vlastně něco, jak se můžeš vymanit z toho ďáblova, jako kdyby, jo, z toho, že on tě má, že jsi jako unášený, tak tím, že máš právě tu sebedisciplínu. Takže vidíš to, to je přesně, že prostě se nenecháš právě uvařit navařené nudly, nebo jak jsi to říká, jo, že si nenecháš prostě něco, co bliká, je to hezký, tak prostě, ne, já mám svůj řád, prostě, ano. Jo, jako... A tam je to takhle asi jako popsáno a bráno a teď, jak ty to vlastně vyjadřuješ jinýma slovama, ale v podstatě podstata je úplně stejná. Takže je to tak? On jako kdyby ten řád a disciplína, tak může to být otravný, že? Když se staneme otrokem toho. Může to být prostě pro nás vysilující, frustrující, můžeme prostě opravdu mít z toho deprese, jo? Může to být prostě pro nás, jo? Ale z druhé strany, když to umíme dobře a zdravě uchopit a prostě nějakým způsobem to, nám to prospívá, to, což poznáme, že jo? Víme, co nám dělá dobře a co ne, po čase určitě. Tak určitě to tam jako má svoje místo v životě. Mm-hmm. Ale v každém případě já si myslím, že ta sebedisciplína sama o sobě je prostě jako transformační nástroj, protože my potřebujeme i ten nekomfort k životu, jako jinak prostě se o sobě nic nenaučíš, jinak nepoznáš ani sebe, ani svoje hlubiny, ani svoje výšky a ani svoji šíři, ale nepoznáš ani ty druhý lidi. Takže až v tom nekomfortu vlastně poznáváš jak sebe, tak druhý a všichni jsme jedno, takže poznáváš sebe z mnoha úhlů. A vlastně já si myslím, že to vůbec není otrava, že pokud je to otrava, tak jenom nechápu, že tenhle nástroj tady mám já sama pro sebe a je to vlastně nejlepší nástroj, kterým já se o sebe můžu jako starat celoživotně velice dobře a velice dobře prospívat. Jo. Takže já to vidím přesně v tom a jak jsi řekla, to děkuju, protože já když se někdo ptá, co dělám, já to vlastně neumím popsat jednou větou, ale přitom je to vlastně tohle. Já prostě, mým cílem je to, co já jsem jako objevila, že já, když vím, kudy ta moje cesta vede, tak je mi úplně jedno, kolik jako těch cetek mě bude svádět cestou, protože já prostě, když vím, kam jdu, tak moc dobře vím, že jsou to zkoušky. A když vím, že jsou to zkoušky, no tak, tak mě to prostě jako nerozhazuje, jo? A nebo třeba mi to zaujme, ale vím, pozor, je to zkouška. Víte to jako v těch pohádkách, že jo? On má taky jít z bodu A do bodu B a cestou má prostě nějaký ty nástrahy. A když ví, že to budou nástrahy, tak je pro něj snazší uvědomit si, že se tomu nemá jako věnovat, že se tím nemá zabývat a nemá tomu věnovat pozornost. A má jí v tu chvíli obrátit k sobě a zeptat se prostě na sebe, kudy mám jít dál, co teď, jo. A prostě tím vlastně jakoby člověk prospívá, si myslím. A to, já teď nevím, jak jsi to tam říkala, čeče, proč mě to tak zaujalo, že to může být otrava. Já si myslím, že ten vnitřní řád a ta sebedisciplína, to je prostě, ten řád máš v sobě daný, jo. Prostě když budeš laskavý a dobrosrdečný člověk, tak to je nějaký tvůj vnitřní, prostě nějaký tvůj postoj, tvoje nastavení, to napojení na ten tvůj řád, jo, na ten vyšší řád tvůj. Takže jako tebe to vlastně neobtěžuje, protože ty taková seš,
Jo. Pokud to někoho obtěžuje, a takový stavy určitě, nevím, jestli je znáš, ale já velice dobře znám právě v těch propadech, tak to je takový to, když fakt stáváš tu prdelí nahoru. Jako když fakt jako víš, že si máš zacvičit, víš, že ti to udělá dobře a něco v tobě řekne a mně se nechce a já si dovolím si to ne, jako si nezacvičit. No tak si to dovolím, ale prostě celý den mi bude stejně blbě, že jo. A jako těch stavů jsem zažila mnoho a myslím si, že mi jich ještě pár čeká. Prostě to tak je, někdy si dovolím nepostarat se o sebe dobře a prostě aspoň vidím, jaký to je, když se o sebe nestarám a mám o to větší třeba motivaci příští den začít trošku jinak a třeba se o sebe postarat lépe. Takže říkám, někdo fakt to má tak, že hele, mám kamaráda, ten prostě tu disciplínu, to je pro něj komfortní zóna. A když má vylézt z, jako do té nedisciplíny, jako já nevím, je třeba zvyklý chodit dvakrát denně sportovat, a když prostě by šel jenom jednou, tak pro něj už je to výstup z komfortní zóny, víš, on už je z toho jako, takže pro něj zase je ta škola jako učit se tý nedisciplíně pořád, jako, víš, jako ano, je to ano, fakt ano. Pro každýho jinak. A já když vím, že jsem prostě typově spíš takovejhle jako poděs a spíš nesedím na zadku, než že sedím, tak samozřejmě, že je pro mě jako velká výzva ta disciplína, jo, ale je to prostě určitě skvělý nástroj. No já určitě cítím, že teda ten dnešní rozhovor jako pro mě byl hodně užitečný. Mě si jako hodně pomohla v tom, že vlastně si mám udržet ten svůj střed a jako kdyby nesnažit se furt jako na to okolí brát ty ohledy. No. Ohledy samozřejmě ano, ale ne dávat je na první místo, ale prostě dát si tam nejdřív sebe, tak jak se to v letadle, že jo? Nejdřív dejte masku sobě, pak vlastně zachraňte i dítě a všechny ostatní, že? Takže on možná ten chaos nám vzniká i díky tomu, že vlastně máme to opravdu tu pozornost na to okolí. Tak jak jsi mi to teďka dneska tady pěkně krásně vysvětlila. Tak to si myslím, že je ono. Mm. Já si myslím, že ten chaos tady jako je, že ten chaos je všude přítomný a že prostě chaos je změna, takže ten je jakoby, to je součást života. Jasně. A to jestli ty se staneš taky tím chaosem, anebo seš jenom součástí prostoru, kde ten chaos probíhá, je prostě rozdíl. A vlastně v ruce máš ty tu volbu, jestli teda se staneš pozorovatelem, anebo se staneš součástí toho, co zrovna jako běží kolem. Krásný, no. Myslím si, že jako opravdu zase je to na takovým tom zdravým uvážení, že jo, jakože když něco budu přehánět, tak to bude taky škodit, že, i když to bude dobrý, jo, takže tak jak ty jsi to už aj naznačila, takže dneska jsme to už všechno probrali, protože už to opakuju po páté. Ale furt to tam jako visí, já to totiž vidím taky, ono totiž všeho moc škodí, jako, to je zase, to je jako já, když to vezmeme na tu vnitřní baterku, tak já prostě, když mám energii, tak se ji snažím všechno vytřískat do mrtě, to znamená na ten vrchol, jo. Ale potom o to větší, jako propad tam přichází, protože o to delší čas potřebuju na to dobít si tu baterku. A ono ten rozdíl z toho, možná to znáš, nebo některé ženy, já třeba fakt to vnímám velmi intenzivně, těsně před menstruací mám vždycky den, kdy mám jako najednou ještě naposledy hodně energie a pak najednou to rapidně spadne. A prostě ten rozdíl mezi tím tady a tady je tak velký, že vlastně člověk prožívá jakou vnitřní jako frustraci nad tím, že já chci tu energii, jo. A ty vlastně, když ji jako vystřílíš, tak potom jí potřebuješ zase o to díl dobíjet. To znamená, ten propad trvá, ta frustrace trvá mnohem díl. Běž to, když prostě se naučíš jako přiměřenějš, vystřílím na 75% a těch 25 si nechám na to, abych si ještě stihla v klidu odpočinout, tak ten propad prostě pak není tak veliký. A to samozřejmě i s těma věcma, i s tou prací, protože ty ve chvíli, kdy samozřejmě stane se, že zapomeneš na nějaký úkol nebo prostě něco jako se tam stane, ale bude to třeba, já nevím, jedna věc a jinak by to bylo třeba 10 věcí, na které jsi zapomněla. Takhle se stane prostě, že jenom jedna věc ti uteče a to vždycky nějak doženeš, jo? Nebo 2, 3, ale prostě je to míň. Takže ve chvíli, kdy já si trošku toho řádu dodám, tak vlastně mě to jakoby zachrání před tím, abych já se neutavila, když mám zrovna hodně energie a nevěnovala všechen čas jenom práci, a na sebe si už nenechala, protože já většinou končím, moje nastavení je, že já končím práci až ve chvíli, kdy už nemůžu a už mi začíná být špatně. To znamená, to už je doba, kdy už potřebuji. A ještě to někdy ještě přesáhnu aj. No jasně, protože potřeba dodělat, že jo. A tohle je právě blbě, protože si vlastně jakoby tu baterku vyčerpáváme. To je stejný, jako když telefon máš vybitej a vlastně nenecháš ho dobít do úplná. A pořád ho jako nabije se ti o 10%, tak ho hned vybiješ. A zase musíš dobít těch 10%. A je to furt takhle. Když ji necháš, prostě dáš ji ten čas dobít do 100% a potom prostě vyčerpáváš postupně pomalu tu baterku, tak potom vlastně zase trvá jenom chvilku, než ji dobiješ. A ten neníčíš tu baterku, prostě ta baterka je pořád funkční. Takhle, když ji budeš po těch 10 minutách, 10% pořád jakoby nabíjet znova, tak tu baterku samozřejmě odděláš. Jo? A to samý si myslím, že i s tím naším vnitřním jako světem. Tou naší baterkou. Krásný, krásný.
Jestli bys mohla, Míško, prosím tě, ty teda vlastně ty tvoje diářky nebo plánovače máš na tom cyklicky k sobě, to vlastně je web a tam se vlastně dozvíme víc informací a ještě máš nějakou skupinu na Facebooku, ta se jmenuje, teď nevím, teď jsem se tam k tobě šla, ta Jo, je... na Facebooku jsou dvě uzavřené skupiny. No, no, no. Plánovače teda najdete na webu v obchůdku, tam je záložka obchůdek a na Facebooku jsou dvě skupiny uzavřené. Jedna se jmenuje Co pro sebe můžu udělat. Ano, To je tahle. takový jako bezpečný prostor pro mě, já si myslím, že já už možná to dneska nepotřebuji, ale pro ty lidi taky, že vlastně je tam jakoby, je to uzavřený a tím pádem ty lidi tam sdílej. Dneska už to taky není tak velký, jo. Bylo doba, kdy jsme tam měli prostě furt očkování a nevím co. Dneska musím říct, že je tam jako fajn energie, že vlastně tam lidi sdílej takový různý, jako jak chtějí druhý namotivovat a potěšit to, co je zrovna oslovilo. A je to jako fajn. A ta je taková, já bych řekla, týká se víc toho aktuálního dění a opravdu toho, co pro sebe můžu udělat. Takže takový ty různý typy, jako třeba tam můžou být. A pak je tam druhá skupinka uzavřená, tam nevím, jestli seš, a to se jmenuje Cyklicky k sobě navzájem. A to je vlastně zase uzavřená skupina, ale tam zase já třeba osobně tam dávám příspěvky, které víc souvisí třeba s výchovou dětí, s rodičovstvím, mateřstvím, tématama ženskýma, se vztahama. Takže já se tomu teda věnuji velice sporadicky, protože právě dělám pět věcí vždycky najednou. Ale tak, jak to stíhám, když mě něco jako osloví, tak to dávám do jedné nebo do druhé skupiny, tam, kde to s těma lidma chci sdílet, plus v té, co pro sebe můžu udělat v té první, tak tam vlastně se dělají čas od času, tam dělám i živý vysílání, kde se vždycky snažím jakoby jednak říct novinky nějaký, když jsou, protože na tom Facebooku jako dodej nějakou informaci k někomu, aby se k němu dostala, to začíná být jako nesplnitelný úkol. Takže Ano. přece jenom to video počítám, že třeba se na ně někdo aspoň podívá a zároveň vlastně se vždycky snažím tam nějaký takový jako vhled aspoň dát, protože já už moc teďka nemám jako potřebu ani plivat jakoby na internet takový nějaký jako vysvětlování, spíš se to snažím právě koncentrovat na tu naší uzavřenou členskou sekci, na ty světlonoše, protože tam jsem zjistila, že je za prvé tam teda skvělá parta lidí teďka a tam opravdu je to sdílení, to je fakt jako když sedíš s kamarádama u čaje a opravdu je to tak jako hluboký a příjemný a rodinný a my se tam dostáváme do takového jako vnitřního pohlazení vždycky spolu, když se bavíme. Takže to mě jako úplně uspokojuje a tam jako zatím musím říct, že se koncentruju nejvíc na takový to fakt jako větší sdílení, takovýho toho, co třeba člověk zrovna jako vnímá, prožívá, cítí. To už jako do toho veřejného prostoru momentálně nemá Jasně, to už prostoru jste trošku jako kdyby vpát. uzavřenou. Ano, protože jo, aby ses i jako něco dozvěděla, tak vlastně musíš jako kdyby něco na sebe prásknout, aby tam vlastně ta byla, aby to bylo sdílený, že jo, aby to nebylo jako kdyby, a ne, a spoustu lidí není takový exhibicionisti jako třeba já nebo ty. Ale já teda jsem asi neměla nikdy problém jako něco říct. Já asi, když by ses mě ptala, ti odpovím na všechno, ale nějak jsem si jako uvědomila, že já taky chci ten feedback kvalitní a pro mě kvalitní Ano. feedback je, když prostě s někým já sdílím něco, tak pro mě největší podstav v životě je, když se s někým bavíš, nějak jako upřímně si s ním povídáš a on vlastně úplně stejně upřímně odpovídá jakoby zase ty svoje zkušenosti a sdílí, kdo je on. A já musím říct, že mě tohle vlastně jako v této době, kdy kam cokoliv dáš vlastně na internet, tak většinou tam máš, já nevím, 70% hejtrů a nějaký tři normální lidi mezi nima, tak je to jako fakt balzám na duši prostě, že opravdu se setkáváš, to ještě k tomu se setkáváme živě, jako čtyřikrát do Ano. roka, plus tam máme nějaký společný víkendy, tak vlastně, když fakt se s těma lidma živě, sedíte u toho stolu, prostě popijete to kafe nebo ten čaj, tak je to jako fakt vzácnost. Já vím, že spousta lidí dneska už jim to nepřijde, jo? Že před těma 3, 4 rokama ještě za covidu jsme byli rádi, že se můžeme pak potkat. Dneska už to není tak vzácný, ale pro mě to vzácný je, protože jako takovouhle bandu lidí, který vlastně jsou fakt otevřený, naslouchají, přestože každý jsou jiný, tak vlastně tě obohacují těma jejich vhledama a zároveň jsou schopní naslouchat ti a vytvářet to bezpečné prostředí i pro ty ostatní, i pro tebe. Jako je to fakt, jsem za ně vděčná, beru je opravdu jako kolegy na svojí cestě životem a jsem moc ráda, že tahle ta komunita je. Takže ale ta je uzavřená, ta je teda placená, ale na rok za 350 korun, takže to je asi furt jako dobrý. A musím říct, že jsem ráda, že tam zůstalo to jádro, které tam zůstalo a zatím se to nabaluje jako velice hezky a příjemně. Takže se těším. Ještě máme do konce roku jeden společný víkend. Neplánovaně vyšlo to, ale takže jsme řekli, že to uděláme, na ten se těším. Takže kdyby si chtěla, Kačko, se k nám taky přidat na víkend, můžeš, ještě určitě tě tam rádi uvidíme. Určitě si to dám do svého Ano. plánovače, který si objednávám už teď u tebe, protože vím, že ho Dobře. určitě upotřebím tady na tyhle ty všechny věci, které právě se chystám taky rozjet, že jo, ve velkým. Dobře, tak pak si dáme feedback, jo, aby jsme viděli, jak nám to jde. Přesně, přesně. No úplně fakt super, děkuji, že jsi to tady takhle krásně se mnou dneska rozebrala, jak už jsem si jako nějakou dobu říkala, že teda
ten chaos jako samozřejmě je super v určitých ohledech, že je takový jako kdyby zábavný a tak, a že to je ta změna a tak dále, ale trošičku ten řád, který jsme si teda už definovali, jo, tak jak má být, protože jsme na začátku každá to měli nějak jinak, já jsem to měla malinko trošku pokroucení a ty jsi mi to vysvětlila, že to je vlastně, jo, taková ta sebedisciplina, takový ta víra v sebe i jako kdyby důvěra v sebe, v to, že to máš správně a prostě neuhýbat a jít si a mít trošičku jako kdyby opravdu nenechat se unášet, tak jak to píše ten Napoleon Hill, těma věcma okolo, což já teda dělám asi zřejmě hodně, že se nechávám unášet vším, co je trošičku jako hezký, takže tak. Takže si myslím, že už vím zase jako spoustu dalších věcí, které jsem si zvědomila a byl ten aha moment pro mě taky. Ale a ještě mě napadá, i jak psala Kačka, teď doufám, že jsem nespletla jméno, že vlastně ono, jak jsi říkala, se necháváš unášet vlastně vším. Jako já třeba tímhletím jakoby s tohletou, jako tímhle typem pozornosti jakoby pracovat si myslím umím relativně dobře. A přesto se mi stane, že roluju na tom Facebooku a najednou si říkám, co to dělám. Jakože se u toho přistihnuju, ale taky se mi to stane. A jenom chci říct, že je dobrý asi jako vědět, že já jsem si to tak spojila s tím, že jsem vlastně odhalila, že se mi to děje ve chvíli, kdy jsem unavená. Tak vlastně nemám tu pozornost, nejsem tak bdělá. Tím pádem opravdu se nechám vlastně tím algoritmem, jako, protože on ti nabízí věci, které jsou zajímavé pro tebe, tak jedu a najednou zjistím, že tam jsem třeba půl hodiny, ani nevím jak. Tak jenom je dobrý, jako, když si to uvědomíme, že jsme unavený, tak nebejt na sebe naštvaný, prostě nebejt jakoby vůči sobě právě zase, jako nemít na sebe ten bič, protože prostě jsem unavená, tak se mi to stalo. Jo, ale je dobrý teda vědět, když jdu do nějakých výzev, tak radši, abych byla bdělá, tak je potřeba být odpočatá a to je prostě gro toho všeho, no. Ale to zase souvisí s tím, že vnímám, že si potřebuji odpočinout a prostě si to dopřeju. Krásný. Tak já tady ještě pozdravím Markétu Horu, naši stálou divačku posluchačů. Posluchačku, milá Kátě, děkuji za dnešní vysílání a i vám, Míšo, za váš čas. No to já taky, Míšo, samozřejmě. Děkuju za to. Já taky děkuju. Moc jsem si to užila, uteklo to zase jako blázen, takže jsem ráda, doufám, že teda to bylo pro tebe a třeba pro ostatní. Určitě. Já jsem moc ráda tady za tenhle ten vhled, který jsi mi dala, ten nový. Úplně perfektní, ještě si to musí právě trošičku sednout a myslím si, že to bude úplně super. Jako zase jsem se určitě posunula na tom, jako kdyby, na tom svým, jako kdyby žebříčku, víš? Dovnitř do sebe jsem se posunula. Tak, přesně. Mhm. Perfektní. Míšku, moc krát ti děkuju a určitě tě zase oslovím, uvidíme, jak to stihneme si teďka za ty prázdniny, jak si to tam naplánujeme. My se samozřejmě spolu ještě spojíme, ale uvidíme to, co se vysílá nikdy. My dvě ještě máme nějaký jako věci, že jo, rozřešený. My se vám ještě co říct, jo. Ale každopádně ti moc krát děkuju i za ty náhledy, nebo vhledy, co jsi tady dávala, i za ten plánováč krásný udělaný, tak se na něho moc těším. Já jsem ráda. Taky se budu těšit, moc děkuju všem, děkuju i, že jste tady s náma byli, i kdo se budete dívat potom, takže jste se na to podívali a určitě já si myslím, že je fajn jako nepodceňovat drobnosti, protože v těch drobnostech právě člověk prožívá tu radost a dopřává si i ten pocit té hojnosti, což je třeba taky téma, který vlastně teďka momentálně je pro mě jako příjemný a zajímavý, tak si to taky uvědomuji, že je to fakt o těch drobnostech, jo? Že každý máme představu jinou o tom, co pro nás znamená právě bezpečí a hojnost a prostě přijetí a je dobrý ty drobnosti, který každý potřebuje si prostě dopřávat, protože tím v sobě vlastně živíme to, co v sobě vyživit jako chceme a čím se chceme, do čeho se chceme uvolnit. Na co si chceme vzpomenout v sobě. Tak jo. Tak moc děkuju. Tak se mějte krásně, opatrujte se a je vám všem fajné. A užijte si prázdniny, kdybychom se neviděli. Já nevím, jestli to stíhneme do konce prázdnin, tak když tak si to užijte. A jinak, kdo se budete chtít ještě přidat k té naší komunitě, tak vás ráda uvidím a určitě se mi ozvěte. Taky je to všechno někde na webu, najdete to tam. Perfektní. Děkuju moc, Míško, měj se fajn. Ahoj. Ty taky, ahoj. Míša Matějčková, další z hostů, kteří mi opět poskytli aha moment, který je prostě důležitý. Když nemáte každý den aspoň jeden aha moment, tak prostě to nestojí za to. Ne, to samozřejmě byl vtip. Děkuji vám všem, co jste se na nás dnes dívali a velice se na vás budu brzy těšit zase na viděnou a naslyšenou.